Možná jako v ráji se mohli v pondělí 27. února cítit milovníci popelářské techniky při prezentaci nové flotily vozidel společnosti Ipodek, určenou pro svoz komunálního odpadu na Praze 8. Některé z představených automobilů dokonce patří mezi absolutní evropskou špičku svojí šetrností k životnímu prostředí. Máme možnost si zde představit vozy, které se starají o svoz komunálního odpadu na Praze 8. Je důležité si uvědomit a vidíme to i zde, že tyto vozy splní nejpřísnější normy Euro 4, Euro 5 a je zde možnost vidět i dva vozy na stlačený plyn. Auta jsou, řekl bych, přínosná v tom množství, ve kterém byla nakoupena, protože vlastně na území městské části Praha 8 většina vozidel, která dneska odváží odpad, je právě s motory Euro 5, Euro 4 a tím si myslím, že významně přispíváme ke snižování emisí kysličníku uhličitého. Kolik těch vozidel máte vůbec jako Ipodek? Každý den vyjíždí na obsluhu městské části Praha 8 12 vozidel. To znamená, je 12 programů, které se střídají, aby obsáhly celé území 100 000 městské části. Ipodek má na Praze 8 dneska asi 145 zaměstnanců. Většina z toho je zaměstnána na úseku čištění komunikací. Úsek odvozu komunálního odpadu je určitě druhou nejvýznamnější aktivitou naší firmy. Působíte také na nějaké jiné městské části, nebo jak byste třeba srovnali jinou městskou část a Prahu 8? Praha 8 to je srdeční záležitost, takže Praha 8 je určitě nejlepší ze všech městských částí, ale naše spektrum činnosti pokrývá celý severovýchodní okraj Prahy. Právě v té problematice čištění zimní družby komunikací zajišťujeme obsluhu asi 250 tisíc lidí na území městských částí Praha 8, 9, 14, 18 až 21. A nemůžeme zapomenout také na naši druhou srdeční záležitost, a to je městská část Praha Troja, kterou obsluhujeme stejně jako Prahu 8 od roku 1994.